Tohle je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm žijí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstávej, už je ráno. Jenže já mám ještě noc. No tak, Bobku, vylez. Šup, šup, šup. Nech mě ještě spát. Tak a dost, už toho Bobka mám plný zuby. Teď mě něco napadlo. To bude pro něj překvapení. Hej, Bobe! Co mi to děláš? Máš vstávat hned, Bobku? To si nemůžu pospat trochu díl. Spíš už dost dlouho, Bobku. Tak vstávat a hýbaj do práce. No jo, ale co podniknem? Můžeme vyšplhat na velikou horu. Myslím, že se jmenuje Mount Everest? Ano, přesně tak. Páni, ta je veliká. O to bude větší dobrodružství, viď, Bobku? To jo, ale mám trochu strach. Tak na co tu ještě čekáme? Hýbaj a už ať jsme nahoře. Teď ještě na ní vyšplhat. Dobře, tak jdeme. Konečně jsme tady. To je výška. Teď to ještě slézt. Tak jdeme na to. To byl bájový let. A teď hurá do klobouku. Dobrou noc, Bobku. Dobrou noc, Bobe.